Romane, máme po zápase s Duklou, zvítězili jsme 2-1, takže jak hodnotíš vlastně i tuhle svoji premiéru? Tak, první poločas jsme nehráli dobře. Paradoxně, z 5 utkání hrajeme 4x líp a vydulujeme 3 body. Dneska Dukla, kdyby nás potrestala několikrát první půli, tak by se nám to asi horko těžko v tomhle vedru obracelo, ale klobouk dolů, něco jsme si řekli o poločase a kluci zareagovali, bylo dobrý střídání, kluci z lavičky pomohli a ten závěrečný tlak jsme ustáli. Dvakrát vlastně jsme otočili ze standardky, nebo respektive z centru, který přišel z pravé strany. Bylo to nějaký ten klíčový, že třeba tam Dukla měla nějakou slabinu? Tak úplně takhle čerství nevím, ale vím, že u toho druhého golu to skvěle udělal Čen, což znamená, ten tam trošku vymíchal a svoji slabší nohou to tam dál a ten náskok co nebyl nádherný, ale samozřejmě apelujeme na centry, tak máme tam dobrý hlavičkáře, takže jsem ti to říkal minulý týden, že jsem si myslel, že dáme gola hlavou. Konečně potvrdil i tu, řekněme, svoji střeleckou chuť Fall, který dal už druhou branku teď na venkovním zápase. Jak hodnotíš jeho zápis? Tak, taky, ale tak v první poločas opravdu jsme nehrál podle mě nikdo dobře, ale druhý poločas jsme se do toho dostali a i když už pak ke konci šlapal vodu a už jsme neměli střídání, ale od toho tam je, on je gólovej a myslím, že je hrozný prostor k jeho zlepšení stále, třeba v Lengviči. Ale snaží se dělat, co po něm chceme a je gólovej, takže super. No a já se ještě dostanu k té vítězné brance, protože oni se postarali kluci, kteří v podstatě na jaře nenastoupili a jako střídající hráči o té vítězné brance rozhodli, takže myslím si, že i velká pochvala zase pro lavičku v podstatě. Jednoznačně, tak já jakoby apeluju na ty kluky, že mě nakonec úplně jedno, kdo z nich bude začínat. Já to dělám spravedlivě, kdo má aktuálně sportovní formu a teda, takže počkali jsme si na tyhle kluky, co třeba díl nehráli nebo vůbec nehráli. Prostě 18., 20., 25. hráč bude pro nás sezóně důležitý. Dobrá atmosféra teda v týmu v tuhle chvíli, cítíš, že se to dá nakopnout tímhletím? Ale tak vyloženě bych neřekl, že byla úplně špatná, protože prostě když hraješ herně dobře, ale nedáváš góly, nemáš výsledky, tak samozřejmě v profesionálním fotbale je to těžký, ale zase když se na to podíváš střízlivýma očima, tak říkám, no dneska jsme tak dobrý utkání nehráli, ale máme 3 body. Myslím, že máme na co pracovat a do budoucna se o nic bát nemusíme, když budeme, jak říkám, dobře pracovat. Musím samozřejmě na tebe mít i osobní otázku. Byl jsi nervózní, protože jenom je to premiéra, člověk si to nepřipouští, když na té lavice už si tady s Příbrami něco odseděl. Tak je to pravda, že to bylo trošku jiný. Musím přiznat, že malá nervozita tam byla, ale podle mě tak do toho hvizdu a pak už jsem se vnořil do utkání a snažil jsem se koučovat a pomoct kuchu. Romane, mně to stačí a myslím, že se budeme těšit na příští zápas doma s Olomoucí Bečkem. Děkujeme.